Navštívili jsme depozitář Dobříšského městského muzea na Mírovém náměstí, kde jsou nyní v době adventu vystaveny keramické betlémy a také modely současné i zaniklé Dobříše. Jsou tady betlémy, ty dost lákají zejména děti a milovníky betlémů. Z toho důvodu jsme i 18. v sobotu letošního roku otevřeli i odpoledne, aby mohli zájemci si prohlídnout betlémy. Jsou tady různý betlémy, je tady například betlém z části Dobříšského náměstí, je tady betlém s pozadím Břevnic, Příbram tady má svůj betlém, těch dobříšských je tady několik, je tady i betlém z Valašska, kde tvůrci udělali i krojovou skupinku. Je tady nakonec i betlém z exotických krajů, jsou tam i tři mudrci. Ty sešky jsou zabudovány vlastně do města Dobříše a nebo do dalších míst, ať tady v kraji, anebo v Praze. Tady třeba jsou jesličky, je tam betlém, jsou to knížecí studánky na Nových Hájovnách, ale přitom je tam i zobrazeno třeba, jak se dříve pracovalo ručně při porážení stromů, jak se ručně nakládalo na vozy, jak koníčky, jakou měli práci těžkou, než to dřevo vytáhli z lesa ven. Pak jsou tady další modely. Tady dál. A od betlému jsme se dostali k historii Dobříše a do míst, která již zanikla, a vidět je tedy můžete pouze zde. Tady je model bývalého dobříšského dobyčích trhů, tržiště s dobyčíma trhama, který bylo v provozu až do roku 1947 a v současné době je tady na tom místě postavena požární zbrojnice a záchranná služba tam má stanoviště. Model Dobříšského hradu, který dělal pan Petr Kadles tady z Dobříše, že málo kdo i dobříšáci, někteří nevědějí, že Dobříš tady měl význačný královský hrad, že 1252 už Václav I, český král, tady vydával listiny, které jsou uloženy ve Vídni. Byl tady s celým dvorem a s celou kanceláří, takže ten hrad i to příslušenství kolem bylo asi dost rozsáhlý. V roce 1421, protože byl královským majetkem, tak jsem přitáhl 7000 husitů, vzalo hrad útokem a vlastně ho okamžitě dobylo a vypálilo. Vypálilo v té době i městečko Dobříš, který bylo v podhradí hradu. V depozitáři je nejen mnoho dalších překrásných modelů dobříšských zákoutí z dob minulých, ale i mnoho dalších historických fragmentů, například fotografií, plakátů, o kterých bychom si mohli povídat hodiny a hodiny. Přijďte si vše prohlédnout sami, nebudete zklamáni.